No tak aspoň pivko, ne? No, třeba. Máš Smíchovskou desítku? Tobě už taky ta Plzeň leze s krkem, byť mojej běde, když to je pití pro marody. Člověče, já když se chci napít pořádnýho piva, tak si zajedu na Kostelickou 12. Panečku, to je pivo. No tak pravda, tím plzeňským jsme byli ve světě hodně proslulí, to je pravda, ale byli, víš? Teď jsme daleko proslulejší dopravníma značkama. Tak si nechutná. Děkuji.